Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Maštrlová. Barbora Maštrlová je výtvarnice, hlavně sochařka. Ano, tady máme pozornost podniku. Plasata, máme pozornost podniku. Obrázková. Děkuju moc krát. No a tady už to začíná. Jo. Tady už to začíná, to ukážu jak je na kameru, protože Barbora Maštrlová se s tím jako nepáře, bych řekl lidově. No. A pracuje s takovýma sexuálníma motivama. Prosím tady, prosím tady. Andy, kdybyste neviděl náhodou, tady, tady. Dobrý. No. Je to teda jako jednoznačný a tam je ono. Jo, a tady máme tohleto, no, tak tady je to vidět ještě líp. No, ano. A takhle taky. Ano, ano. A já jsem jako velký zastáncem toho, nemít tyhle ty prudérní zábrany a tak, a pak najednou někdy ale tak jako přizatuhnu. Já taky. Vy taky? Že jasně, se nezdá, jasně, že vy jako když vás to napadne právě, tak zatuhnete a říkáte si jo. To je vlastně dobrý, pak to realizujete. Ne, já to mám obrátit, říkám, to je moc asi už. Jo? No, já právě jsem jako free food a pak najednou jako zatuhnu. Že si říkám, tohle už ne. To já to mám obrátit. Já jsem si všim, no. Ale prosím vás, já jsem si tady podíval na nějaký takový ty vaše data nebo ty poznámky. Data, poznámky, no. No, to se mě zdá docela zajímavý, protože vy jste dělala, že jo, tady konceptuální výtvarnice, která se zaobírá neobvyklými tématy. Jo. Mě třeba sex přijde docela normální věc. Takhle. Je to jako obvyklý téma, ale řekl bych, že vy se jim zaobíráte trošku neobvykle. Trošku. To myslíte, že dělám jako klasickou sochu, no? To už je fakticky taky out, no. No to je auto, ne, to je pryč. Klasický právě, sochy nikoho nezajímají. No, ale že jste třeba předvedla kontroverzní kolekci erotických hraček z bronzu. Jo, ty mám sebou. Prosím vás. Tak si pohrajeme. No, tak pojďte na to. No, ale já jsem teda nejdřív přinesla jako, tak Čekajte. Když vezmeme jako ten cover, tak to první jsem vám přinesla jakože tohle. Co jste mi přinesla? No, jakože to, z čeho to vychází, protože jako já jsem nechtěla níst jenom Jo, ty takhle, tohle hračky. Z čeho bych, takhle, dobře, no, tak já jo. si to položím zatím, to semhle. Jsem, a vy, abyste si mohli jako Jo, máme tady no, nechcete, co chcete, pane doktore? Já Jo, Andy se chce dívat. Andy, to si přečtete potom, já vám to dám za tu vaši inventuru. Vám dám tohle, jsem si jistý, že to je jedna z kníže, kterou zhltnete ještě cestou na Slovensku. Jenom zahlí to logo a... Tak, tohle vypadá jako srdce, ne? To je srdíčko. To je srdíčko. To se jmenuje I Feel It. I Feel It, aha. I Feel It, no a je to srdíčko s trošku s vulvou, jako. Ale já vám to asi nebudu ukazovat. S vulvou? No, když se na to podíváte. Jo, tady je. No. No. Já jí přehlí. No, vidíte. Nenápadná, já vím. Jo, jak se rozesmál, jako že se leta znají, nebo... To je osudová známost, ne? No, dáme to panu doktorovi, no, pro něj jo, to bude obzvlášť zážitek. Můžete, pánové, uklidit, jo. Hlavně, aby vás to nestresovalo, ale... Vidíte, jak to drží takhle, jako... Jo, on, no. To je... Zatím to vypadá zcela v pořádku. No, to bylo docela... Jo, je to jenom bordel mezi orgánama, ale jinak dobře. No, ale vás zajímala ta kolekce, že jo? Mě zajímala ta kolekce bronzových erotických hraček, jak jsem se tady dočetl. Já jsem si říkal, kdo si s tím jako hraje, nebo... No, já doufám, že nikdo, jo, protože mě by to přišlo teda dost uchylný, jo. Ale... A tak pojďme... Ale jako takhle, když si to někdo koupí, tak ať si s tím dělá, co chce, že jo? Jako, no, no, to bude. Já no, to nebudu kontrolovat. To je svoboda... Svoboda hraní, to je svoboda hraní. Počkejte, já to musím tady vytáhnout z mojí... Můžu se zeptat, proč je tam ta vulva? To tady sem teď netahejte, hele. No, to se pak na to sejdem někde. Jo, aha. A je to propojení prostě toho srdce a... Se budete bavit spolu tady, já tady budu kretén. No promiňte, já už vám lovím ty hračky. Pan doktor to nechápe, protože jako...
Hele, ten chodí spát, kde se stává v 6 a sprchuje se. K tomu, ten ji vidí poprvé. Ten by dělal bypass hned. Já vím. No. Ty myslíš, že to je infarkt? No. Jo, takhle. To je ale diktátor. To je Stalin, ano. To je Stalin. To je Stalin, a ještě mám dva. To je ale svině teda. To je pěkná. A ono to jako vibruje, jo. Já mám teda dvě edice, já mám bronzovou a tyhle jsou plastový a ty vibrujou dokonce. Počkejte, ticho. Ticho. To vibruje. No ale není to trošku jako... Musíte to dát mikrofonu, ne? No to asi ne. Dobrý. Mě to ale dělá také dobře teď. Uklidňuje vás to. No, no. Mně to přišlo trošku jako výřivka taková, ale... No je, no, tak musíte se vypodložit více. Počkejte, ale takže to je vibrátor? To je vibrátor, v podstatě opravdu funkční vibrátor. Já mám dvě varianty. Funkční? No tak, no jakože kdybyste chtěl. Já! No. Já netvrdím, že vy, jako, no tak ptáte se, tak říkám. Jako kdybych já chtěl, tak pady s Bizarionovičem. No. Se probrnět nějak do vzájemna, nebo co? Ale takhle, víte co, ono to samozřejmě... Ono je to funkční z jednoho jednoduchého důvodu. Pardon, je to nový? Není to použitý. Já jsem, když tak to chtěl hned dát někam stranou. Nebojte, nebojte, ne. Samozřejmě jo. Jako a priorní funkce není, aby to byla erotická hračka, ale je to v podstatě jednoduchá... No ne, on by dělali jednoduchá... problémy, že jo? No to já už nevím, to já jsem nezjišťovala, ale... No tak když děláte hračku, tak si musíte uvěřit, aby někomu neublížila. No to je fakt, no, takže no. Já proto se to, proto to umějí. Čili máme Stalina, pěknej, no. Opatrně. Jako, no to... Proto, ona to není jenom jako hračka, ona je to jako umění. Je to, no to je. Ty má. Koho to máme? Mao Tse-tung, no. To je Mao. Ten byl nejtěžší. No. Ten taky vybyl. Prosím vás. No, a tady máte Hitlera, to je superstar. Tady je Hitler. Ale to je pěkný. Že jo? To je no, pěkný a kluci, když se všichni rozvibrujou, tak... To je... Prosím. To se pak svět otřásá v základech, no. A jak to je technicky? Kam, tam se dává baterka někam? Jo. To ukázat. A to vy jste musela... Jo, už to mám. To musela, jo, takhle to je na baterce. A to vy jste musela taky vyřešit teda i to technicky, no. Jo? To bylo docela porod, no. Taky vybrat. Taky? Aha. Technická kontrola. No a tím jste... Takhle, ale víte co, právě oni to nejsou primárně hračky, na tom, to jsou vlastně tři suchařské objekty, že jo? Ano. Na nich je šokující to, že jako mají i tu funkci. I tu funkci, ale i když myslím si, že je na pováženou. Obsahová vrstva toho významu. Jo? Obsahová vrsta toho významu. Ano, teď jsem se vyjadřil úplně srozumitelně. Teď jste to řekla tak, aby jsme tomu všichni konečně rozuměli. Přesně tak. No a tady jsem koukal... Že vy jste dělala výstavu tady v tom tančícím domě, tam zase to taky některý rozrušilo, že jo? Že vy jste jí nazvala, jak jste jí to nazvala? Ženy, když pláčou, vlhnou. No, proč to neřeknete na hlas? Ženy, když pláčou, vlhnou. Ženy, když pláčou, vlhnou. Což je fakt, protože... To je, jako se to takový dvojsmyslík tam, jako... No. Ne, ale tak vy se tomuhle věnujete. Teď jste měla výstavu v Německu, že jo, v Sasku Loni, někdy? A letos budu mít zas. Zase? A... Tak u mě zatím teďka ještě nějaký čas bude trvat sexuální tematika. Do toho, aby se tomu věnujete už další dobu. Ale víte co, protože mi to trvá hrozně dlouho, než ty věci vyrobím. Jo, to jako já, kdybych to měla hotový za týden, tak už je to prostě 5 let za mnou všechno. No tak to já chápu, jo, ono. To je, a pak zase se sexem říkáte, se to někdy vleče takhle. No, s těma sochama se to vleče. No, ale takže budete mít ještě pokračujete v tom sexuálním období? Jo? Pokračuju. Co chystáte? No, tak já teď chystám, mám 5 nových věcí na téma. 5 nových věcí? Medvěd. Na co? Medvěd. Mám velký téma medvěda. Medvěda? Medvěda. To je ten slovenský? No, protože mě to prostě fascinuje, to je takový jako zvláštním způsobem, jako ten medvídek, který ho dostáváte jako dítě a pak je, už počkejte, jako... Počkejte, my tady máme nějaký fotky. No, my máme, ježišmarja. Máme. Tam byli medvíci, já jsem to byli, viděl. Byli, tak já teďka zpracovávám. Jo, čili teďko se věnujete medvídku. Teď se věnuju... Tady je Méďa, no. No. Takový kompletní. Ten je kompletní, no. No. To se... Pane doktore, bez stresu.
No ten ale je pěkný. Že jo, no. A já ho mám už jako sušku, no. Už ho máte? No, ale ještě, ho ještě ho nemám pořádně odbytý. Jo, tak ty tam dalšího méďu. No a to je tohle... A tak je veselý. No, bez stresu, no. Tady je bez stresu už trošku. No. Takže aktivovaný. No. Tak je a to veselý, to je diktych, no. Taková kresbička, velká. No, tak dál. Jo, vidíte, tohle je strašně stará moje práce. No, ale to je krásný. To mi bylo asi 19, to jsou kachličky, no. Kachličky, ale krásný. Že jo. No. Nesakrý. To máte doma, ne? Ne, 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 já bych ráda, ale ono to je takový hardcore to vyrobit, že jako já už to asi začnu odlivat z plastu, protože to je mrtvý a mrtvější. To je taková filozofická otázka. To je mrtvý a mrtvější. Ano. Ježiš. Mrtvý a mrtvější. Jo. No právě, který z nich je mrtvější? Ježišmarja. No. Ale to je výstižný, ten název je přesný. Mm. Mrtvý a mrtvější je výborný. A pro sexuální období máte naplánovaný nějak dlouho zhruba? Počkejte, asi ještě 2 roky. Ještě 2 roky. No, máte vymyšlený nějaký vyvrcholení tam? Mám. Jo? Čím by to jako, jak by to mělo být? To já vám nemůžu říct, protože vás připravím o překvapení, ale jo, ten nápad škoda, už je jako starý a je super a bude krásný, velký. Takže když tak se tady můžeme sejít, socha, a, se tady můžeme sejít, vy mi ho přinesete, ne? No, tak dodávkou, no. To bude větší nějaký. To bude obrovský, no. Tohle to skončilo, tahle série, nebo tahle série už nebudu v životě, už nechci žádného diktátora dělat. Prosím vás, co stojí takovýhle jeden? Jak, který? No, jak jsou cenově, jako odkud kam, jako nejdražší je který, jako? Tak záleží, jestli si koupíte jednoho nebo sérii, tam je samozřejmě jako trošičku množstevní slova. Dobře, a nejdražší je třeba Stalin nebo Hitler nebo Oni jako, tak oni jsou asi zatím na stejno, jako na stejno. Já bych to jako mu nedávala rating finanční podle toho, kolik toho mají za sebou popraveného. Oni jsou takový bohmataňoučký trošku. Bohmataňoučký. No to je výstavní kus, tak to... Já vím, no, takže zaprášený venku byl, no... No, tak kolik, ať nežeru všechny ať tři, nežerete, no. Tak všechny tři, tak třeba za 100. A je to s baterkama? Prostě... No samozřejmě, tak. Samozřejmě, a kumulační. To je jiná. Já si myslím. To já nevěděl. Barbora Maštrlová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi po prázdninách, buď tady divadlo Archa nebo u televizních obrazovek. Na shledanou a mějte se krásně.